Vítejte na kanálu Odrazce. Dneska s tím hrajeme opět puzzle. To je tohleto růžový. Mapu a musíme... To je to růžový. To jsou prstřem plate. A musíme se dostat. Ne, tady prstřem. Což to před tohle? Tady máme dát button do stěhu. Ne, button. No, nevím. Tady pod vodou, vidíš? Voda to zakryla tu vodu. Ta voda to zakryla. A dáme to? Jo. End. Vidím tu end. Počkej, hadí, jo. Počkej, já tam doběhnu. Ještě jsem tam doběh. Konec asi. Dáme kráté. To jsme ani nemuseli natáčet. Stejně. Tady je další mapu, takže... Tak nechal. Takže střih. Jsme zpět, dali jsme nějakou puzzle mapu, teda pokud se načteme vůbec. Naštěstí se načetla. Takže jdeme hrát. Welcome to 10 levels. Ty jsi nade mnou. Jsi nade mnou. Tady je redstone, kámo. Ne, ty jsi nade mnou, já jsem pod tebou. Držím redstone. Jdeš mi pomoct? To stejně zničíš dřív. Možná ne. Pro mě je to trochu divně vědět. Kdo to má Ondro lepší asi? No asi ty, ale mě to s tím nejde ovládat. To s tím neumím. S tím křížkem? Ne, to s tím Aha, ty jsi ničil úplně jiný. Kam máme jít? Tam je přesně dostat. Ale to je vzadu, jsem ne, musíme něco dělat. A co, jako máme dělat? Tak já mám se na postupě. Hele, počkej, on ti to dá redstone. Redstone dá to prstřím plateu. Počkej, dalo mi to jeden redstone. Tak já nevím. Tak tady byla páčka. A tady asi to máme dát. Takhle sem. To se máme dát asi to, ne? Počkej, proč to svítí tady ten redstone? Tak asi tam, počkej, tam něco je. Už tam chápu. Tady nám to připojí k tomu redstone. Počkej, já to můžu zkusit. Sem tady ještě jednu. Tady, sem. Tady ten redstone. A sem tady páčku. Teda ten... Páčku. Jo, vyšlo to, to je hezký, to se líbí. Parkour, do prčic. Jak se dostanu ven? Jo, tady. Aha, my máme jumpovat tady, tudy asi. Nebo co tady děláte? Tady tady nějakým jumpingu. Ondro, tady je jumping. No tady vidíme nějaký žebřík, jo. To je asi na hovno, to je jenom okrasa asi. Hop. Já ani nevím, odkud se začíná. Já nevím, odtud. Musíš na tenhle. Jo, musíš na ten žebřík. No a jak se tam dostat? Kámo, já udělám něco trochu lepšího. Lidi, promiňte. Tady ten parkour je moc, jak se tomu dá říct. Pomáhavej. Tyjo, komentáře jsme třeba dali. Jako, ale jak se co dostaneme pak? Tady něco bude, kámo, nebo nějaký redstone asi. Když je to puzzle, tak proč jsou ty železní dveře jenom železní? Ne, teď tam je prostě, kámo, to. Aha, jsem to neviděl. A co máme vytěžit? Počkej, tady něco je. Craft lever put on cable. Co máme dělat? Ach jo, máme vykraftit páčku a dát to na uhelný blok, který je tady. Kámo, mě na to nezbylo dřevo. Teď už jo. Ne, asi mě na to ne. Mě na to, kámo, nezbylo dřevo. Ale jedno levítá, nevím se. Jo. Akorát by to rozbilo. Lever a dej to na tu ten. Ne! To jsme měli dát
správně na ten... Konec! Ne, proč tady je luk? Já budu střílet, já budu střílet. Už nic není, kámo. Nebo je? Je, to je konec. Kámo, máš střel do toho, střel tam. Co nedělal, tak nedělal. To je čudlík. Tady je totiž další. Udělal to něco? Tady je totiž další. Jo. Musím tu najít všechny čudlíky. Je tady ještě takovej vidí. No tady ještě jeden vidím. Už to jde? Ne, Já jsem ten číp asi vzal. Rychle! Ale proč? Jsem to trefil. Počkej, já mám plán. Vem jeden. Už tam zůstal. No ty, ale on ty čípní se mizí normálně. Proč? To je trochu složitý bludiště. Kdo se nezdal? No to je vychcený, kámo. Tady něco je, kdyby něco. Je to pod. Můžu se tam kouknout? Je to jedno. Kdyby něco Se dostaneš za body, ty si pojde mnou. Tady u mě já vůbec nic nevím, já potřebuji pomoc. Počkej. Co to je? Počkej, To tam je, osvítím. tam je tam 11, 15, Ukáž to 13 tady nebo... napsáno. How many stone brick slabs this level? Nechápu. Třeba 11. Je to dobře? Není. Kámo, není to dobře. Co teď? Tady je zase, to je za mnou, za mou jmenovku. Za mou jmenovku, tady. Tak pojď. Tady. Můžu za tebou. Pojď sem! Pojď, tady je vychcený. Nevím, něco se brání Nemůžeš, něco brání v cestě. Ajajaj. Koho to budem dělat? Počkejte, než dokážu, tak bych nebyl uvěděl, já jsem takové věci docela dobré. Docela. Kámo, když to řekl. Tak zkusím něco. Ne, to není kód. Tady je Preston Place. Pojď. A to je jenom Preston Place takhle. Počkat. On tady je redstone. Nějaký. Zatím je nic. Víš, to zase je hádanka, Ondro. Hádanka. How many change there was? To jako znamená. 8. No, já tomu nerozumím. Kopně si. Uhádl jsem to. Neuhádl jsem to. Kámo, já jsem to uhádl. Je to tady 8. Tady je u mě nějaká, ne, je to správně tady. Je tady. Tak já nevím, kde je. No právě. Nenašel. To je bludiště. Jo? Našel jsem to. Našli jsme to. Jej. To jsme. Jsem. My jsme zpátky. Je to špatně, víš, kde jsme, my jsme tady. Tak to asi byl konec. Ne, my jsme podle mě špatně uhodli hádanku. To má zkušit všechno. Já už vím, která je správně. Desítka je správně asi. Tak? Jo. Ne, není. Počkej, já mám plán. Já jdu prostě čítovat lidi. Ty Ondro? Ono to bylo vychcený. Ondro, jdeš? Kam? Čítovat. No, někde tam jsou. Tak je tudy takhle. Tady je.
se to našli. Víš, co tu je? Hint buttons. Našel jsem to. Ale ono je tam buttons, takže jich bude... Ale jsem to našel. No, tak to bude nějaký lehký budiště. To bylo. Mě vůbec vidíš. This is here. Pustí, to zůstí, to bylo tady. Co tam je? Kolik? Jeden jenom. Další něco. Tam musíme jít rovnou. Zase hádám to, kámo. Když stinkt clay was otrum. V jaký místnosti byl klej? Já nevím, v žádný. Žádný. Nevím. Co budu se dělat? Nevím, jaký. Víš, jaký to bylo? To bylo jaký. Jdeš už? Já tady našel cestu. Jste už znovu musíš. Už jako jsem zjistil, jaká to je. Je to 10. Get to diamond pro. Co to jako je? Máme hit diamond. No, mi to je co? Který já už jsem našel. A co máme s ním dělat? Já se máme zabít. Co? Co máme Jsi to našel a koukej, co se stalo. Co se stalo? Nic. Chci najít vozíky, kámo, někde. No tady není vozík. My pojedeme kolejích, pojď. Už je pěšo. Tady to je 10. level, tak to už bude konec tohle. No to je dobrý. Jako bude se to jen za odměnu. Myslíš, že tam bude nějaká odměna? Nevím. Není žádná. Čudlíky, e-mail. E-mail je. Co tu mapu říkáš? Dobrá. Kolik je zdiček? 3. Tak asi v dalším díle, čau. Čau.